řekněte teda, kde jste? Kde se teď nacházíte? Brně, konkrétnější místo, televize. Jaká televize? Česká. Česká televize. Tohle to je zpravodajské studio. Ale to je špatně ustřížená, tohle kaleří, že také černobílé v tom, že takové... Zaostří se taky. A je to dokonce lepší než barevné. Jo. Tam je přesně zaostří. Ale když by bylo, tak si spáte na další, ale to proto není potřeba tady nějaký tady, když si dál bude lepší. Jde někde schovaný. Kde? Máte ho na očích. Oba dva. Jen. A co je tamhle to? Tak a proč jsou tady dva mikrofony? Jeden se dá na mikrofon. Tak hlavní pan kameraman nám dovolil se stáhnout. Tak ještě natáčí se teda tady jednak věřící, o kterém jsme se zmiňovali, a ZQ se tady natáčí. Dobré ráno, se vysílá přímo ze živé vysílání a sama doma. Tam jde. Až v té kameře to máš víceméně ostré. Jo, ne úplně, když ti tam samozřejmě ten hrneček někdo s ním bude posouvat, tak to budeš muset trošičku doostřovat. No dobře, zaber ten hrneček ještě jednou, doostři ho. Okay. To už musí být. Ještě, že to máš jako automatické. A teď s tím měřábem se pohybuj a ten hrneček měj pořád. Zpravovat na vysílání, protože už je to za... Mají něco, že mi píše, že mám na
Tady ta místnost je technická kontrola. V technické kontrole kontrolujeme techniku. Máme tady víceméně všechny to zařízení, které se potřebuje pro to vysílání, pro to natáčení. Část alespoň. Když se podíváte na tu stěnu tady vedle, to asi doma nikdo nemá. Aby měl spoustu kabelů ze stěny, drátky a světílka a všechno možný. Tak to tady máme tu techniku. Když to vezmeme stojan po stojanu, tak úplně první stojan oddělený, tak tam nemáme vůbec nic. To je prostě plochý, prázdný. Na dalším stojanu ty černé krabičky, co tam svítí zeleně, občas tam proběhne červená, tak to jsou kamerové jednotky. Jak tady vidím, máte kameru, kamera vám funguje úplně bez problémů, nepotřebujete k tomu nic, maximálně baterku, paměťovou kartu, nebo já nevím, co teď to zaznamenáváte zrovna. A ty kamerové jednotky ovládají kamery ve studiu, které jsou. Každá ta kamera má jednu jednotku a tam se děje to nastavování ty kamery přes tu jednotku. Bez té jednotky ta kamera je vám k ničemu, ta studiová. Ven, když se někam jede, reportáže, když se zaznamenávají, tak ta kamera má opět své nějaké zaznamenávací zařízení. Má tam baterku, aby to jelo i mimo síť elektrickou. Takže ta kamera reportážní a kamera studiová je jiný rozdíl. Vy jste jednotky, máte smůlu, kdybyste si chtěli vzít nějakou kameru sebou, nebo tu školu projít, tak stejně vám fungovat nebude. Postřihávají to, co se zrovna stříhá na režii. A to my tady zařizujeme. Tady přes to svěrkový pole. Tam jsou dvě, jedno máme v jednom formátu, další formátu. A já než zase pustím kolegu ke slovu, tak asi říkal jsi nějaký úvod takovej, že jsme v České televizi a Česká televize vysílá na 4 kanálech v současné době, vysílá 4 programy, asi víte. Střihač má teda veškerý ty signály, které má, vidíte před sebou, taky má na té režii. Režie sice obsahuje spoustu čudlíků, spoustu tlačítek, ale je to velice jednoduchá obsluha. Když se podíváte tady na ty nápisy, tak tady jsou úplně stejný, takže je to jenom jakoby namnožené. Ale tady si může předpřipravit a celou tady tu řadu, to, co si připraví tady na té řadě, si může stříhnout sem. Když to udělám nějak hodně jednoduše, ME1, teď jsem snad stříhnul nějakou kameru, připravím si druhou kameru a prolnu si to. A máme tam do testu. Máme to prolnutý a teď tenhle ten obrázek já chci dostat do vysílání k vám na televizi. Řada ME1, monitor ME1, tlačítko ME1, mám ho tam. Takže si to jenom předpřipravím, nějaký ten efekt a pak už to střihnu šumlevém. Zvuková režie je to oddělené z toho důvodu, že vedle je hluk, je tam hlučí počítače. Proč není reportáž natažená v systému? Všechno se to tam řeší. A ten zvukař potřebuje klid, aby slyšel to, co se děje tam ve studiu, a ne to, co se děje v režii. My z té režie máme odposlech. Diskotéka. O, tak si tady vyberu něco jiného. Tady máme třeba tadyto. Tady se mi objeví, že tam je mikrofon číslo 11. Tady mám mikrofon 3. Vybral jsem si tady přesto jiný, nebo si můžu popojet, že chci něco jiného. Byli tu 11 a přes jedno tlačítko šup, mám tam mikrofon 11. Takže tady to je na to nastavování celého toho stolu.